nevím, dosáhl jsem ještě teda v životě. Od season 8 jsem si nezahrál solo arény, kde by každý fight hrál jen ven. To jsem teda ještě fakt nezahrál. Jsem prostě jde taky, kámo, já nevím, ty lidi jsou legit postižený, kurva. A už to je v píči, už tady jsou zase, už jsme tady tři a všichni budeme čupit jak přijebanci, ty kokot. No, konečně někdo doma koule kurva jde pušovat, v píči. Jsem rád, že ty píčo, nejsem jediný, kdo musí jít pušovat. No já mám haj, prostě se s ním směř, kurva. Tak píkuj no, tak dostaň minus 50 a píkuj dál prostě no. Dostaň minus 50 a píkuj. Pojebanej kamo, nemůžu říct co, chápeš? Já mám makeshift, to by mohla být moje výhoda. No jestli teď si zase někdo hraje na Legolase, ty kokot na 200 metrů. Tahni do píči kamo! Fakt nechci hrát ty píčo 1v2 znova. Ne, nechoď nahoru. Kamo, prosím mě, pojď normálně fightit. Umři. Kamo, zase nechám jedno. Děkuju. Nebo 7, to jsou teda fakt zvědavý ty já. Tady někomu úplně zamrdalo už, ne? Ty pičo, ještě, že jsem to auto nenahitoval na jedno, kámo, jinak by mě odebal. Jak jsem tam nedal spady? Ježiš. Ano, a zase jdeme nahoru, ty koko. Nahoru a nahoru a nahoru, vole, a do nekonečna. Kámo, já nevím. To se děláš, to nemůže přežít. Kámo, já to mrdám. Jako kolik tejpku mě dneska plánuje utíct s jedním hápkem, ty kokot. Proč to neodstraní takové sračky? Hádám, že jenom budeš kempit na háji, díky. On má pravě, on má tu, že? To on mohl být hit. Třetí. Let's go, a už to začíná, a už jedem. No a GG, a už je konec, už je konec, už si, už je to tape. Který prostě, dokud nebude mít high, okej, okay, to si děláš píču za mě, ne? To jako, co je za fight? Já fightím proti tapekovi, který dokud nebude mít high, tak bude brečet a nebude spokojený prostě. Jak proti tomuhle mám jako teď fightit? Ten týpek je pojebaný ubrečený děcko, co dokud nebude mít high, tak prostě... Okej, okay, dobrý. Tak ty už se pojeb úplně, co ty chceš? Tohle je za cirkus, ty pičo. Jako fajtí? Jako já vyšnu všechno matro na nějakýho pojebanýho kokota, co si o sebe myslí, nevím co zas. A Krenko je do high limitu, a teď jako co? Okay.
Takže nějaký dva najebanci fajtí nade mnou a tam je týpek v keři, ok. Tak to jako je fakt super, no prostě. Co mám jako teď dělat? Když půjdu za tamtým týpkem, tak dostanu dozadu těhle, co čupí v boxe, kámo, protože nevím. Si myslíš, že budou nejlepší hráči, kámo, když budou mít čempa, no. Já nevím, jak mám hrát prostě. Dobrý, já zkusím pušnout tohle. Jdeš dolů, to za prvý, vole, protože ses posral, jako jestli takhle chceš hrát, vole. Já nemám moc matra, ale... Já hlavně s tou klávesnicí, jak jim otočenou, neumím dát kámo kounu do boxu. Je to strašně na píču. Oj, to je někdo... já jsem se v tom zase ztratil. Já nechápu, já to nechápu. Já nevím, co se děje, nevím, co se děje, nevím, co se děje. Ty zvuky jsou tak domrdaný, že já prostě nevím. Ty píča, miluji kompo. Jo, vy už jste najednou dofajtili! Samozřejmě, že jste dofajtili, že jo? Protože já jsem taky dofajtil. Vyhul mi dyn! Slabaj pičusy! Všechno, prosím. Už konec, ne do píči snad. Vy ale jsi na mém kanálu, neděláš komandu u sebe. Nevím, jestli chceš teďka jít zapínat stream, ale... Já se počkám. Já budu hrát jak pojebanej píčus pro jednou. A ty tady s tím skinem, vole. Víš, já na tebe vejsnu moje rakety, mě to je píči docela. Já na tebe vejsnu všechny. Jo, aha, Takže oni, ok, tak jo, GG no. Za kolik jsem dostal? Za 190? Ok, zábava, no. A v tom, ty pič. To nemůže chytnout brick, ne? Jsem v bricku, kámo, nemůžu hořet ležet. Dobrý. Kam proč každý replaceuje takhle do... Samozřejmě, že na první, ty pičo, ještě aby ne, vole. Kámo, proč každý replaceuje takhle? Proč každý replay se takhle? Ježiš, kámo, co to je za nějakou novou metu do píči? Že replay seš takhle, kámo. Jako nevím, mě ty trady moc nebaví teda, jako. On mě 190, já jim 60, 30. Jako co to je do píči? Kamu, kde jsme fajtili? Tady. Ježi, já dostal tak pohladěno. Ty piče, já nemám žádný matro.
Ježiš, tohle nebude dobrý. Co děláte, píčo, ne? Mě budou sprejovat. Jako já nechci takhle hrát arény, ale prostě co jiného mi zbývá, kámo. Jako já bych hrát pušov, ale já prostě nemám matro. Nemám matro ani rakety. Nevím, co mám dělat. No tak já jsem dead, já jsem dohrál. Já jsem reálně dohrál. Já nemůžu rotovat v arénách, kámo. Kde tady hrajou ti hloupí kokoti? Jak to mám zrotovat, kámo? Tady jsou brain dead lidi. Já začnu rotovat, oni začne střílet, kámo. Tady nemám šanci reálně cokoliv udělat. To jsem možná neměl dělat, ale tak co už. Dobrý den je tohle. Prosím, aspoň jednou použij mozek v té zasrané věži, ty vole, díky. Je tady něco? Cokoliv. Stingbow. A nechám tohle radši. Já tady mám docela dead side, actually. Mohlo být v pohodě. Look to bear, ne, oni mě budou utíkat zas. Potřebuji víc nábojů. Že tam nemám čas na stingbow. To je ten týpek, ne? S kterým jsme fightili půl hodiny vedle mě. Prosím. Kamu, kdyby to poslal na mě, tak už fakt pochybuji o inteligenci hráče. On pak po ní vystřelil. A proč hořím v metalu? Kam prostřílíš po mně? Kamo, holdíme tejpky! Ne, ty pičo, tady jsou tak hloupí hráči. To není možný, ty pičo. Kamo. Někdo mě podkopává, ale pičo. No, minus 20 dostal. Dobrý, baví tě to, jo? To je hlavní vola. Já nevím, vy jste leží namrdaný kokoti. Vy místo toho, abyste hodili tejpky, co jsou 200 metrů, kámo, v zóně, tak prostě budete hodit, ne? Tady jsem v zóně. On prostě střílí po mně. Tam týpek rotuje do zóny, o, ne. To reálně nemá cenu té arény. Arény nemůžou být takový, to nejde. S hloupýma hráčama, to nejde. Tady máš ty gundo pojebaná, kámo. A teď všichni holdí mě. Já to jebu. Teď všichni holdí mě. Ten mě bude střílet tenhle dozad a všichni holdí mě. A když tejpek jde do zóny, tak po něm nikdo nestřílí. Samozřejmě. Ježiš, ta cancer. Potřebuji tohle tejpka zajebat. Potřebuji ho zajebat za každou cenu. Tak s tohle brokou nevím, no. OK. Prosím, OK, jedna. Nemám matro pořád. Ty jdeš dolů. Nemám matro. Prostě. Já nemám matro, kámo.